Strana dvě, cvičení dvě, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách vyznačena. Tak, oni ty číselné osy vypadají tak nějak podobně, ale liší se. Hm, Počtěme 0 tady. 50 a 60 500 a 600 5000 6000 50 000 60 000. Tak tohle už mi říká, že hodnota každého dílku bude na každé číselné ose trošku jináčí. Takže 50 a 60. Takže tady to bude po jednotkách. Tak. Tohle bude 45 67 47. Já to ještě zkontroluju. 48, 49, 50 a tady jedno ze 60, 61. Tady už to nejsou desítky, ale stovky, takže tohle bude ořád nižší, Takže to budou desítky, takže to je 10, 20 dozadu, to je 480. A tady 500, 50, 560. Tak tady už nejsou stovky, ale tisíce, takže tím kratší čárky budou ty stovky, ten řád nižší, takže o stov před je 4900 a tady je 5900. No a tady už jsme u 10 tisíců, takže ty kratší čárky jsou ořád nižší, takže to jsou tisíce. Takže 50. Kolik? 1, 2, 3, 4. 54 tisíc. Tak pozor, abych to napsal dobře. Ty nuly, aby měli správný počet. A tady 61, 60, 62 tisíc. Tak, já se podívám na řešení. Výborně. Tak, jaké ponaučení tady z toho plyne? jednoduché. Pokud budete něco doplňovat na číselnou osu, nejdříve si opravdu prohlédněte, co znamenají jednotlivé dílky a pokolik se tam počítá, jestli po jednotkách, po desítkách, po stovkách nebo po tisících.